ještě bych chtěl poděkovat jednomu člověkovi. Vím, že ve filmové sféře největším oceněním hereckým a kameramanským je Oscar. Toho my tady bohužel nemáme, ale já jsem si jednoho malého Oscara připravil. Takže bych chtěl poděkovat oficiálně našemu Martinovi a dát mu Oscara za nejlepší režii a kameru. Protože... Takže toť pro Martina, myslím si, že odpovídá tomu té kvalitě a toho, jak se vám tady Martin věnoval. Já si jeho práce hrozně vážím. Někdy to z naší strany není úplně oceněný, ale myslím si, že takováhle malá pozornost je určitě na místě. Vážení přítomní, chtěl bych poděkovat zemi, která mě porodila, a Kubovi za to, že jsem mohl přijet sem na akademii, tady vás pozvat a vytočit. Natočit. Je to můj první Oscar.